Vítejte na 17. lekci hry na kytaru. Naučíme se písničku Na kameni kámen. Při ní si dáme docela složité vybrnkávání, takže dopředu vás prosím o trpělivost, abyste se snažili a dali tomu pár dní, tomu vybrnkávání, než vám to třeba půjde. Tak velmi dobře přiblížím svou pravou ruku, u leváku, pro levák je to levá. A jdeme na to. Vemte si radši papír a tušku a to schéma, které vám řeknu, si napište. Bude vám to pak se líp učit, když na to budete moct koukat. Palec označíme jako P a prsty jsou 1, 2, 3. Malíček nehraje. Připomínám, že prsty mají ležet na strunách. A teď vám nadiktuju to schéma. P, 1, 2, 1, 3, 1, 2, 1. P, 1, 2, 1, 3, 1, 2, 1. Ty z vás, kdo dodržuje to, že hrajeme ze strun opravdu, tak jste si všimli, že v půlce toho vybrnkávání už máte prsty nad strunami a hrajete ze vzduchu. Ale doufám, že už jste pokročilí a že to pro vás nebude problém. Vy, co hrajete stále ze vzduchu, tak v tomto případě nemáte žádnou změnu, ale jenom vám chci ukázat rozdíl. Když hrají ze strun, tak mám silný tón. Když to ze vzduchu, mnohem je slabší ten tón. A také samozřejmě se stává velmi často, že se strefíte do špatné struny. Proto se vyplatí zvyknout si na to, že ty prsty jsou položené, při každém mrknutí palcem se položí a ze strun brknou. To vybrnkávání se prosím vás učte bez akordů, jenom takto na těch prázdných strunách. Dejte tomu čas, aby si na to ruka zvykla. Až vám to půjde, teprve pak zkuste s akordy a úplně naposledy až s písničkou. V písni máme jeden nový akord C maj. Je to vlastně C-čko, u kterého pustíte ukazováče. Takhle krásně zní C, C maj. Ale v písni ji střídáme s G-čkem a proto já vlastně udělám změnu a chytnu ho prvním a druhým prstem. Vidíte, že stačí potom, když jenom ty dva prsty přehodím o strunu níž. A musím samozřejmě pustit malíček a prsteníček. Takže Gčko, C maj. Vyzkoušíte si s tím vybrnkáváním novým G bas na E. C bas na A. Půjde, zkusíme si první sloku, protože u ní najdeme další nějaké zvláštnosti. Jako suchý starý strom, jako všeničící hrom, jak v poli tráva. Připadá mi ten náš svět, řečí a čím víc, tím líp se mám. Takže již jste viděli, proč jsem chtěla zahrát první sloku. Na to řečí C maj vybrnkáme starým jednoduchým způsobem. Pouze P, 1, 2, 3. A potom E mi a D jenom jednou přejedeme přes struny. Takže ještě jednou zahraj C.
se tím novým vybrnkáváním. Podobný případ máme ještě v refrénu. Až tu nezůstane stát, E mi D, také vybrnkáme jenom tím lehčím vybrnkáváním. Budem o něco servát, až tu nezůstane stát, na kameni kámen. Tedy pouze P, raz, dva, tři, P, raz, dva, tři a potom zase nové vybrnkávání. A totéž, tak nás vezme země vzduch. Teď už vlastně zvládnete zahrát celou písničku. Ještě chci říct, že v originále je písnička hraná v C-dur, kde se používají akordy C, F-maj, který se naučíme třeba někdy jindy, nebo si ho sami najdete. Já jsem zvolila tuto polohu kvůli svému hlasu, protože v akordech od C je to pro mě nespívatelné, buď to moc vysoko nebo moc nízko, ale možná, že pro pány budou ty akordy, co jsou v originále, lepší. Pak není problém, zvolíte úplně stejný způsob hry, jen tam budete mít ty akordy, které jsou v originále, jistě najdete v kterémkoliv zpěvníku. Takže si pojďme zahrát celou písničku. Jako suchej starý strom, jako všeničící hrom, jak v poli tráva, připadá mi ten náš svět, plný řečí a čím víc, tím líp se mám. Budem o něco servát, až to nezůstane stát na kameni kámen. Nás vezme země vzduch, no, a potom amen. A to všechno proto jen, že pár pánů chce mít den bohatší králů. Přes všechna slova, co z nich jdou, hrabou pro kuličku svou, jen pro tu svou. Budem o něco servát, až tu nezůstane stát na kameni kámen. A jestli není žádný Bůh, tak nás vezme země vzduch, no, a potom amen.